Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude brand news box. Přiznám se, že vůbec nevím, za jaký měsíc to je, jelikož ten brand news box chodí teď tak nepravidelně, ale každopádně to určitě zjistíme. Tak, řekla bych, že je to nějaký těžký, takže tam toho asi bude hodně. No, to nemůžu ani otevřít normálně. Jo, ono to možná bude tím, že oni dali i zlepu už na ty strany. Abyste to viděli, tak to mám na koleno, tak doufám, že mi to nespadne. Aha, takhle se to dřív dělalo, že dali nejprve nahoru slámu, takže nahoře máme slámu, nebo teda spíš hobliny. Hobliny jsou pryč, takže už vám to můžu ukázat. Dole tam bude nějaký pití. A už tady vidím teda pár věcí, na které se těším. Každopádně žádný úvod už tu nemáme, protože já jsem už minule říkala, že se měnil majitel, takže je to nějak jako třeba nově přizpůsobený nebo tak, takže nemáme úvod, takže nebudeme vědět, za který měsíc to je. Každopádně teďkonc byl únor, takže by to možná mohl být nějaký únorový číslo, ale mám tu teda časopis Šikulka pro děti od 3 do 7 let. A no, možná, že by se mi to mohlo je hodit do školky, protože moje děti jsou 4 až 5 let. Každopádně uvidíme, co s tím uděláme. A teď už na to papu. První věc. Vezmu Big Stu Milk. Já už jsem to měla, mám to dokonce ještě pořád doma. A jsou to vlastně takovýhle sušenky, které jsou balený po jednom a vy si je rozdrtíte do mlíka a máte to jako mysli. Musím říct, já jsem měla, jo, chia a rýmové semínko přesně, tu samou příchuť. A nechutnají hrozně rýňový semínka, nevím. A bylo to dost tvrdý, takže je dost těžký to rozlámat vůbec. Nevím, mám to doma, plánuju to někomu dát, takže tady to půjde taky pryč. Dám to někomu ze třídy, protože mi to ani nechutná, ani prostě, co to blbě rozlámuje. Není to prostě úplně produkt pro mě, takže to půjde dál. Ale máme tu něco. Tam je tak 5 věcí, podle mě, těch brambůrek. To jsou Ray Fancy kukuřičný snack. Jahodové křupáníčko. To jsou nějaký bramburky pro děti, podle mě. A jsou jahodové. To rovnou ochutnáme. To mám docela hlad. Jo, ale oni jsou hodně... Jste oni fakt jak jahody. Vypadají jako takhle, nevím, jestli to vidíte úplně, protože ačkoliv tu mám ten display prostě, který můžu obrátit, tak nemám brýle, takže to nevidím. Když to je hrozně divný. Prostě chutná to jako klasický kukuřiční chipsy, které jste někdy jedli. A zároveň, já úplně vím, jak to chutná. Takový pro děti jsou v velkém pidlíku, takový kuličky. A vypadá to podobně, prostě jsou takovýhle kukuřiční a obalený v nějaký barvičce. A to se takto chutná. A tady ta jahodová příchuť je docela dobrá. Ale zároveň je to takový zvláštní, protože to jsou chipsy, ale jsou sladký. Ale je to dobrý, protože je to zdravá verze. A nevím teda, kolik stojí, to je blbý, že jakoby tady není nikde žádný nějaký jako letáček, kde bych vám aspoň mohla říct, kolik co stojí. No. Každopádně mi to chutná a je to taková fakt lehčí verze bramburek. Ono to vypadá, že tam fakt nic není, ale je to tím, že to je prostě kukuřice. Dále, co taky nepapám teda, ale taky mám nějaký lidi, kterým bych to mohla dát. To jsou tyčinky cibulový od Havlíka, to jsem taky měla už několikrát, tyčinky od Havlíka tady z brand news boxu cibulový. Nebudu to otevírat, protože to dám asi Kubové, když tak ochutnám jako až tam. Ale cibulový by mi možná i mohly chutnat, ale celkově moc jako tyčinky slaný nemusím, ještě tady ty velký. Ale určitě je někam dám. Ale co určitě použiju, tak je toast. Já jsem to otevřela ten brand news box docela včas, takže by to i nemuselo být ani... Jo, tak je to do 26.2. Ale pokud víte, tak když máte uvedeno minimální trvanlivost, tak by vám to mělo vydržet ještě zhruba tak ty 2-3 měsíce. Myslím, že jsme se učili tenkrát ve škole, ještě na základce. A když tam máte spotřebujte do, tak musíte vyloženě do toho datumu, jinak vám to prostě projde. Ale samozřejmě musíte se taky koukat třeba u tohohle, jestli to není plesnivý, protože právě tím, jak je to balený v tom plastu, je to třeba v teple, tak se to zahřívá a může to plesnivět. Ale je to teda
žitno pšeniční toast. A řekla bych, jo, to je i napsáno, že to je novinka, protože to vůbec jsem neviděla, tady to balení. Ale je to od Penamu a já teda můžu říct, že od Penamu toasty mi vůbec už nechutnají. Určitě ne ty celozrný, ale nevím, prostě fakt jako, doufám, že aspoň tady ty budou dobrý, ale jinak fakt si myslím, že třeba McKennedy, což je třeba značka z Lidlu, tak tam vyrábí, ty vyrábí úplně skvělý toasty a navíc jsou hrozně velký. Abych vzala nějaký pití, tak mám tu plechovky 3. Hustý, od Birelu. Mimochodem, hrozně ráda Birel, nealkoholický, ty piva jejich, ochucený. Fakt jsou výborný, když byste mi někdo něco chtěl koupit, Birely beru. A mám tu kolovou příchuť s kolovým oříškem. Bez konzervantů a umělých barvy. A ježiš, to je ale nádherný balení, jako se, fakt se mi to líbí. Kolik je tu schválně, by mě zajímalo. Jestli to je nějaký kofein, protože žijou kola, tak to většinou bývá kofein. Jo, je tu kofein, ale nepíšou kolik. Ale je tu to aroma, no. Takže kofeinu tu asi nebude moc. Myslím, že to bude hlavně jako kolová příchuť, ale kofein tam samozřejmě je. Ale jsou to prostě malý látky, takže pak pohodě. Malý látky, malý množství. Ale na tohle se fakt těším, to si ráda hrozně dám, miluju prostě Birel. Takže takhle novinky. Mám tu něco, co jsem ještě nikdy tady neměla, a to je čokoláda. Myslím, že jsem tady nikdy neměla čokoládu a mám tu studentskou pečeť. A když jsem byla malá a ještě předtím, než jsem měla alergii na čokoládu, kterou už teď teda nemám, tak jsem měla ráda bílou čokoládu od studentské pečetě. Můj táta jim hrozně miloval, takže já taky. A tady to je teda mléčně hořká. A jsou v ní samozřejmě takový ty rozinky, prostě co je studentská pečeť, tím je známá, že jo. A je to teda novinka, tak to jsem zvědavá. Mám ráda jak mléčnou hořkou čokoládu, mám vlastně ráda všechny čokolády. A je fajn, že to takhle spojili, třeba to bude dobrý. Asi to rovnou ochutnám, i když... A já vždycky chci, jako, aby jsem vám mohla něco říct, abyste věděli třeba, jak to chutná, tak já to teda otevřu. Protože já mám těch čokolád hrozně moc a všechny jsou otevřený skoro. A pak já to nestíhám papat. Každopádně to ochutnám, protože přece jenom točím tohle video pro to, abych vám nejen ukázala novinky, ale taky, aby jsem ochutnala a mohla vám říct, jestli je to dobrý nebo ne. Musím říct, že čokoláda je vážně něco mezi hořkou a mléčnou. Je sladká, protože tam jsou ty rozinky. A celkově vždycky to sušené ovoce jejich, kandovaný. Ale jako je to sladký právě tím, a ani to není úplně hořká čokoláda, je to fakt něco mezi, takže pokud vyloženě ujíždíte na takových těch přeslazených milkách a takovýhle věci, myslím si, že vám to chutnat nebude. Že studentská pečetě je jenom pro nějaký lidi, který prostě nevadí tady ta jejich jako zvláštnost, že tam je to ovoce a tak. Ale já ji mám ráda. Je to prostě taková jiná čokoláda. A pokud úplně třeba nemusíte buď ty sladký, nebo máte rádi i hořkou, tak třeba tady tu vám i jako doporučím, protože je to právě něco mezi sladkým a hořkým. Nedoporučovala to bych to vyloženě pro lidi, kteří milují sladký, a pro ty, kteří mají rádi hořký, jo, protože mně to přijde, že by vám to mohlo chutnat. Opět tu mám vzoreček, je to vlastně balsamico od značky Ponty, to mám a to už jsem taky zkoušela. A je to takový, hlavně ono, jak je to černý, tak je to hrozně divný, já jsem si to dávala prostě do salátu, pro to hrozně divně. A je to takový hodně kyselý, nevím, úplně jako, ne, úplně bych si to do salátu nedala. Mentosky, ty jsem to měla taky milionkrát asi. A tady to jsou ty normálně, bych řekla, nebo to jsou ty ovocný. Ale jsou z té limitky Say Hello, to znamená, že tam máte smajlíky. Můj táta má rád mentosky, tak tomu dám. Jo, jsou mintový, jsou klasický mintový, jsem si říkala, že je to modrá, že by to mohlo být mintový. Potom tu mám zase nějaký nápoj a je to co jiného než Big Shock. Vždycky tu mám jednou za čas nějaký energiťák a tentokrát je to teda Big Shock. Je to ten originální, nevím, co víc bych k němu řekla, nepiju energiťáky, takže tohle taky poputuje dál, ale
Třeba ono to fakt kolikrát vypadá, že prostě tady spoustu věcí nejem, ale to byste se divili, jakou radost udělám lidem, který by si to vlastně doma je koupili a teď to mají vlastně zadarmo a kolikrát právě můžou vyzkoušet i nové věci, takže pro ně je to přínos a já hrozně ráda rozdávám radost. Fakt kolikrát já radši koupím někomu něco, než jako samozřejmě mám ráda, když mi někdo něco dá, ale strašně mě baví dělat ostatní šťastnýma, protože mě to samotnou dělá šťastnou. Takže já když někomu třeba dám a napíše mi třeba, většinou píšou jako kluci. Že jakoby já jim třeba napíšu, mám třeba ve škole jednoho kluka, který mu vždycky dám energiťák, já jsem měl takový dealer energiťáku, tak to je vždycky jistota, tak tomu napíšu a vždycky mě hrozně baví, že jako jsem mu jako udělala radost. No ale pozor, teď tu mám úplně něco novýho, no co jsem fakt zvědavá, to je od Hellmann's. A je to podle mě nové tatarka. No, omáčka majonezového typu s řepkovým a avokádovým olejem. Doufám, že není nějaká skvašená nebo tak něco, aby jako nebyla, že jak byla tady v teple, ale to si myslím, že ne, protože dokud se neotevře, tak je to v pohodě. Trval nebo si do července, takže v pohodě. A jsem na to fakt zvědavá, jak to bude chutnat. Avokádo jako nejím úplně samotný, ale s něčím, jo, třeba. Třeba, že je to jako avokádová pomazánka, tak to mám ráda, avokádo samotný bych úplně jako ne. Tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat. A tohle určitě využiju u nás jako tatarka, to se hodí vždycky. A ještě takhle nějaká nová, tak to fakt ráda vyzkouším. Fakt mi přijde škoda, že tady není nějaká brožurka, kde bych vám řekla ceny. A úplně poslední produkt je ještě taky Birel. A taky ze stejné řady. Ježiš, skvělý. A je to citronáda s citronama, překvapivě, to jsme nikdo nečekal. A tady nevím, co bych vám řekla, podle mě to prostě bude klasická citronáda. Já to chutnat jako citron, těším se na to, miluju Birel, ale teda více těším na tu kolu, jsem fakt zvědavá, jak to bude chutnat, protože samozřejmě kola je jenom jedna, oficiální Coca-Cola a recept na ní je tajný, takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Každopádně, to by bylo všechno, všechny produkty, já můžu říct, že jsem docela jako nadšená, že fakt třeba ten Birel to mě hodně milé, jako překvapilo, čokoláda super a ačkoliv to mám prostě věci, které nevyužiju já, tak je dám ráda někomu dalšímu. A myslím si, že super, akorát teda příště bych radši tu brožuru, nemusí tam být vyloženě, o co se třeba jedná, ačkoliv si myslím, že je to třeba fajn vědět nějaký detaily o těch produktech, nějaký zajímavosti, ale určitě ty ceny, protože pro vás je to takhle jakoby, jo fajn, ale nevíte, kolik to stojí, takže nevíte, jestli byste si to koupili. Ale jinak, tady ten box super za mě. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud byste si Brandnews box chtěli objednat dole v odkaze, popisku budete mít odkaz, tak dole v popisku budete mít odkaz a tam si ho můžete koupit. Mějte se hezky, uvidíme se příště a ahoj!